Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na channelu Serprak Beranova, logicky, na Serprak Beranu, jdeme, hele, jo, takže, dneska to vůbec nebude oření, dneska to prakticky bude multitool guide, no, tady zahodíme, takže, first of all, potřebujeme takovouhle špičatou značku, ano, můžeme si povšimnout, že v dolní části se nachází ostrý oštěp, který nám pomůže k bombardování ostatních slabších sil. First of all, tuto značku seženeme u celní správy v dopravním podniku Prahy. Většinou to najdete buď v zemi, nebo v někom, jo? Ono moc na tom nezáleží, jo? Ale tak to je většinou. Tak, tuto dopravní značku musíme nejdříve zabodnout do země. Apeluju na vás, špatně se to dělá do betonu, nejlepší to třeba do trávy nebo do hlíny, jo? Prostě do grass bloků, v pohodě. Tak, first of all, potřebujeme zjistit, že špička této značky je stále ostrá. To zjistíme tak, že s tím bodneme kamaráda. Jestliže začne krvácet, je to v pohodě. Jestliže ne, zkuste to znova. Tak, a tady ta špička měří průměrně 7,5 cm, tak potřebujeme, aby tak 3-4 následně po zapíchnutí byly v zemi, nebo v kamarádovi, záleží podle kde to děláte. To musí být v zemi. Takže vidíte, že tady jsou přibližně 3,5 cm. To je akorát, co jako čumíme, nechápem se. Tak. Ještě to trochu zabušíme. Když tak použijete kamaráda jako kladivo, nevadí. Tak, first of all, vezmeme trávu a zabalíme to do kulaté krychličky. Nějaká takováto konzistence by se nám kapalné hmoty mohla hodit. Tak. Vezmeme tuto kapalinu, přiložíme ji na svrchní část této značky, takto, a držíme si ji stále zbytkem prstů. Jediný palec je volný. Palcem to chytneme z druhé strany i za značku, jemně napružíme a zkusíme to vystřelit na slabší síle. Pokud nám to nejde, pokud se značka takto dokonale neprohne, znamená to, že ji máte málo zapíchlou a musíte víc trénovat. Tak. A pokud se to takhle krásně prohybá, ten spodek zůstává nepohnutelný, je to nejlepší. Takže vezmeme, natáhneme a střílíme. Netrefili jsme se, nevadí, to se ovšem může stát. Slabší síle každopádně nic netušil, protože se snažil spát. Takže vezmeme další kuličku a natáhneme to prostě míň, jo, hoši, to se může stát, jo, v klidu. Nebudete se mi smát za to. Tak. Natáhneme to míň a tada, vidíte, slabší síly jsou naprosto v koncích. Nevědí, co mají dělat. Stan se skoro rozpadl. Ještě, že jsem to dal tak povrchu, protože ten stan normálně by odletěl na měsíc. Normálně na jinou planetu. Ochu, to by bylo v prdeli. Podívej, tady ta Majka se z toho dokonce odevřela. To prostě, tohle je nejlepší na světě, to je powerful, kámo. To je to. Takže já bych se tady s tím chtěl s váma rozloučit. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte hodit palec nahoru a sdílejte to svým přátelům, kdo by čirou náhodou nevěděl, jak střílet na slabší síle. Vidíme se a čau.